Zdar. Zdart. Já jsem Tomucha, ale nebudu vám vyprávět o Dartu, budu vám vyprávět o Askyrok a Plant uml, což je jako téma veliký, takže pokud byste si měli z té přednášky mojí teďka odníst jednu jedinou jako zásadní věc, tak je to to, že Oculus Quest 2 je fakt jako super zařízení, můžu každému doporučit. Kdybyste o tom uvažovali, tak rád povyprávím za 13 000 a je to všechno. Jako žádný kabely, počítače, všechno to máte v těch brýlích. A vynikající věc. Jako kdo to nepochopil doteď, tak už to nepochopí, takže prostě už nemusím o Dartu jako mluvit podle mě. Plus tak jako co se tam děje, že jo? Je to prostě v nějakým plato of productivity. Jako teď tam přidali safety, ale to prostě je už jako vlastně pro mě nezajímavý. Čili tohle funguje, běží a čus. Pak bych mohl hovořit o mikronautu, jsem si říkal, že bych vám řekl, ale konec konců ten znám odsaď, že jo, tak to by jako, to by bylo k ničemu. Potom jsem si říkal, event sourcing taky dobrý, to jsme krásně použili na zprávu osobních údajů, ale to znám taky odsaď, tak to je takový jako nošení témat prostě na JOpen Space, tak jsem se nakonec vybral jako téma Askyrok a Plant uml. Ono, jakoby zdánlivě, jo, je to téma banální a je nástroj, jak psát dokumentaci, že? Tak, dobrý. Ale pro mě to je jeden z jako, takových jako nástrojů, který definitivním prostě způsobem řeší nějaký jako problém. Třeba App Engine mi vyšel kdysi pradávno prostě jak deployovat do cloudu ty webové aplikace a od té doby to používám a je to prostě neprůstřelná věc. Angular Dart mi řešil všechno, co jsem chtěl mít na frontendu, tak tam prostě mám a všechno skvěle funguje. A některý lidi asi by třeba za podobně jako řešící technologie považovali Docker nebo Swagger nebo konec konců i ten Flutter, takový jako ultimátní, nadlouho dobrý řešení nějakého problému. A pro mě je jako otázce analýzy a dokumentace hrozně právě dobrý a takový nadlouho finální řešení problému, tady len ta dvojkombinace. Kdo to vůbec nezná, ten Askyrok? Je někdy to vůbec nezná? Nezná. A ono to není nic jako, co byste přečetli, teda asi koukám. Není to nic těžkýho, jako je to Markdown v podstatě. Jo? Malinko třeba to má jinou syntaxičku, ale v principu tam najdete to, co byste prostě očekávali. Nadpisy, odrážky, tabulku můžu udělat a tak dále. To zatím není nic, jako co by mělo vás nějak odrovnat. Ale na rozdíl jako od toho Markdownu, který je prostě napsaný jako článečku nebo blogpostu nebo možná readme, tak tohle je vyloženě napsaný jako knih celých. Takže k tomu je ještě aparát dalších prostě značek a pomůcek, jak skutečně v tom udělat jako celou knihu. Že? Tak jako bude to dokumentace, tak bude mít nadpisy, ty budou samozřejmě číslovaný, bude to mít fajnový obsah a tak. Má to aparát, jak pro ty čtenáře tam vygenerovat jako poznámečky, že? A tipy prostě a warningy. Tady nevidíte, jak je to barevně. A jakože tady z jiného soudku je na jiném pozadí nějaký sidebar, to znamená, chci do té kapitoly vložit, že jo, nějaký kus, prostě, který je nesouvisející, složitější, delší poznámku, poznámky pod čarou, spousty užitečných věcí, které jako použijete a potřebujete, když prostě máte psát nějaký smysluplný text, který má po vás někdo jako přečíst a má ho pochopit, že jo. Tak potřebujete různé takovéhle pomůcky. A samozřejmě to bude nějaká jako ajťácká záležitost, takže jistě můžete v tom uvádět zdrojový kódy různýma způsobama. Můžete příklad, že jo, jak zase aparát na to, jak dělat ten příklad. Z tohohle všeho vy potom vysypete jako PDF-ko, že jo, nebo prostě docbook dokonce, nebo HTML, nebo já nevím, do techu to můžete ještě poslat na další jako vylepšení.
Ale výstupem bude prostě jako dobře vysázená jako technická kniha v podstatě. A tadyhle ty bloky, tady ty zdrojáky, to je nějaká jako obecná věcička, že já mu na začátku řeknu, s tímhle blokem budeme pracovat, jakože to je teda source, pošlu tomu nějaké další parametry, ale to je nějaký blok, který si můžete ošetřit třeba i sám nějakým vlastním jako pluginem. Já? A jeden z právě úplně jako hrozně mocnářských pluginů je Plantuml. Podobně jako jsem napsal source a potom blok toho zdrojáku, tak já napíšu Plantuml a pak v Plantuml napíšu to schéma. Plantuml přímo nesouvisí s tím ASCII dokem, to je samostatně stojící jako nástroj, který prostě dělá to, že já mu dám textový popis a on z toho narýsuje tady ten jako obrázek, ale je to zintegrovaný s tím ASCII dokem, takže já píšu ten text, pak tam nakreslím obrázek a pokračuju prostě v tom textu dál. Jako ne, že bych byl nějaký extra fanoušek toho UML, ale jsou nějaký tady tři, řekněme, diagramy, které jsou podle mě srozumitelné i těm, co nemají na toto školení a certifikaci, jako je tenhle ten, což je activity, myslím, activity diagram, nebo sekvenční diagram. Podívejte se, jak jako jednoduchý a intuitivní ten zápis jako je. Jo? Když ty komponenty povídají, tak tam prostě nakreslíte takhle ty ASCII artové šipky a on z toho udělá prostě tenhle ten jako obrázek. Sekvenční diagram, to je deployment diagram, prostě komponenta takhle, komponenta tadle, databáze tadle, takhle spolu komunikují, takhle jako se navzájem používají. A on z toho vysype prostě obrázek. Vizualizace třeba JSONu, když chcete jako nakreslit JSON, něco v něm zvýraznit, ukázat, jako nějaký zákoutí třeba APIčka, nebo tak, všechno dělá jako to Plantuml, tohle nějaký rozšíření, ne vyloženě UML, že? No a jako na výstupu potom prostě tohle je nějaká analýza, co jsme teda jako psali, vznikne krásně vypadající jako dokument, fajnově strukturovaný, plný jako obrázků, který bych tam nikdy jako nedal, kdybych je měl naklikávat v nějakém jako kreslítku, drag and dropovat, něco šoupat jak magor, pak to z toho nějak exportovat, do toho vkládat, nebo já nevím, jako, jak to dělá se vlastně. Tady mám jeden texták, kde občas napíšu prostě ten obrázek a pokračuju jako dál. Čili když se rozhodnu, že třeba Bob se nemá jmenovat Bob, ale prostě Emil, no tak jako najdi a nahraď z refaktoru najednou všechny ty obrázky, který tam jako, ve kterých Bob jako vystupuje. O, hrozně produktivní, hrozně praktický. A tohle, takhle vypadá jako potom vlastně dokumentace toho všeho. Ty jednotlivý jako moduly celého toho softu mají samozřejmě nějaké své readme, který samo o sobě je dobře čitelný, no a pak já mám nějaké jako master dokumenty, kterým se to jako slepí dohromady a vznikne celá jako dokumentace toho projektu a prostě vody vzdá si. Nevýhody má to nějaký. Je to těžký tomu klientovi dát jako k nějakému recenzování, k nějaký editaci, k nějakým komentářům. To jako je trochu náročnější, protože to code review on nebude jako umět udělat. Prostě, protože to je v Gitu, že, samozřejmě těch zdrojáků. Ty diagramy, tak jak oni vypadnou z toho Plantuml, což je přes GraphViz to rendruje, tak budou. Můžete jako přebarvit, můžete tomu dát jiný téma, jiný styl, ale úplně nepoladíte k pozice těch jednotlivých jako boxíků. A já to píšu jako v IDEA, protože to má plugin, že do IDEA. A tam, když už je těch obrázků jako hodně, tak to začne být takový jako ospalejší a líný. Ale má to i nějaké jako zásadní výhody. Například, jako, kdybych já mu dal ten Word, no tak jasně, že on tam bude něco psát, prostě bude vymýšlet jako, a bude mi tam prostě čmárat do toho. Tohle si jako fakt rozmyslí, že jo, než by tohle musel jako absolvovat, takže maximálně řekne, v kapitole 4.2 bych potřeboval, kdybyste ještě přidali něco, nebo mu dáme PDF-ko a on jako může komentovat to PDF-ko, nebo jsme to copy-pastli jako do Google Docu, že potom psal komentáře prostě teda v Google Docu. Ale jinak jako vlastně tu možnost úplně nemá. Diagram nelze doladit myší je ve skutečnosti jako velká výhoda, protože já jsem jako trávil hory času tím, že jsem jako šoupal tím a tím. Už je to dost krásný, ještě ne, tak teď už je,
tak jsem z toho udělal ten obrázek, druhý den jsem se na to podíval, ne, už se mi to nelíbí, teď to udělám jinak. Jako. Takže jak magor prostě trávil čas nesmyslama, který teď jako, je to uspokojivě vypadající od toho plantumlo, takže já to jako neřeším. No a samozřejmě dýchavičné, no tak rozdělí se to jako, rozdělí se to do modulů. A to je poslední, kdyby ještě někdo nebyl přesvědčený, ale ono to opravdu je dost blbě tady jako teda vidět. Pointa toho slajdu je, že on je to dostatečně robustní, ten ASCII doc, aby jako se všechny tady ty poznámky a obrázky, já nevím, aby se to do sebe dalo jako libovolně nořit a on nezblbne, jakže on pořád jako to bude chápat, jak ty věci pod sebe patří, a může být kapitola, v ní může být sidebar a tam může být prostě note a v tý může být prostě footnote a v tý může být obrázek a bude to fungovat. Jako, ne, že byste to měli dělat, ale ten formát je dostatečně jako neprůstřelný. Tak, ty ASCII doc a plantum l.